Čau lidi! Nazdar, vítáme vás! No taky bubli na zdraví, ano, jasnačky, tak šupek dozadu, jedeme. Zdravíme vás z Fuerteventury, konečně šťastní, že jsme opustili Gran Canary a proskoumáme nový ostrov další. Fuerteventura. A úplně první dojem vám musíme říct, že jsme se tady to úplně zamilovali, jako nám se moc tak nebude chtět jet, úplně jako nás to tady pohltilo. A už tady hledáme bydlení. Já už hnízdím, děcka, Já už se tady usazuju. No, ale o tom není dnešní video. Dnešní video vlastně měl by původně vlog, ale my jsme se vykodrcali ven a najednou jsme zjistili, že se ke dnost fučí. Tak jsme si říkali, že si dáme takovej výlet a dáme si zase po delší době ask. Takže vás teďka čekají pouze vaše otázky z Instagramu a naše samozřejmě skvělé odpovědi. A můžete koukat u toho zase na panoramata. Přesně. Začínáme v Morochable, což je přístav na jižní straně toho ostrova. Vlastně je to ten stejný přístav, kam jsme my přijeli trajektem z Gran Canárie. No. Jenom ještě tak, až se, když se podíváte na Baluminata, tak není to záměr, že má vykreslený vlasy, ale my jsme teďka poslední dny trávili u bazénu a Baluminát byl zarostlej, no a zhodil chlup. Řekl jsem, takhle do videa nemůžu prostě, musím se zkulturnit, abych vás nevyděsil. No, no? Akorát samozřejmě tím, že jsem se ostřel, tak vypadám prostě jako plná jitrnice, že? No, tak omluvte, já si to samozřejmě srovnám na skleníčku. Tak to musíme. A bude to fajn, bude to fajn. Každopádně ještě, když vás tady mám na drátě, tak si dáme určitě reklamní okénko. Chci vás pozvat na Patreon, www.patreon.com/livemore.cz, kde vlastně s náma můžete trávit naše všední dny. Patroni jsou toho důkazem, že ten content nebo jakoby to, co se děje, tam je fakt o mnoho, pomož mi, je tam toho o mnoho víc. Víc než to je, v našich toho je videích. Diametrálně mnohem více, prostě absolutně nesrovnatelně, protože jo. Tam prostě tvoříme den co den. Den co den. A zítra máme stream zrovna, takže když tak jestli váháte, tak neváhejte, hned se přidejte. Zítra budeme mít instagramový stream, nějakou pohodičku od bazénu, tak se můžete klidně přidat. No a jdeme na ty otázky, které balu dáme. patreon.com/livemore.cz, co? Jo. Jdeme na otázky jen. Na otázky. Jinak jdeme na Kofete, což je tady taková vlastně asi prostě strašně známá pláž, ale přitom je vlastně na úplně izolovaném místě, vede k ní asi 20 km nespevněné silnice, takže hromada turistů si to netroufne prostě jet tam. A někteří turisti si to troufnou a pak jsou z toho třeba nešťastný, protože ta cesta je úzká a je rozbitá a všechno. Ale každopádně to prý stojí za to tam jet, protože prostě je nádherná, má asi 10 km nebo já nevím kolik. A je tam prostě dohromady všeho všudy jen pár baráků a prostě úplně mrtvo. No, pískání si nevšímejte, to je jako normálně, když se jezdí mimo cesty. Tak furt nám tady uchází jedno kolo a píská nám tady nějaký kamínek někde, no a toho vyřízel. Tak první otázka, máte nějaké závislosti, návyky, dobré i zlé, jinak jste boží? No o tom mluvím, ty turisti, podívej, už tady mění pneumatiku, že? Vlastně mění kolo, ne picho. Balu, závislosti, návyky, dobré i zlé. Ale tak já myslím, že na nás to asi vidět, že jako asi nějaký závislost. Špatný návyk a závislost na nás nevidět na první pohled, to je úplně jasný. Asi jako nějakou máme, no. No ne, tak jako, hele, i na tom žrádle prostě asi člověk jako závislej. A prostě my jsme závislí na dobrým jídle, no, takže se jako hodně vaříme a tak, no a nevím, no, tak asi s tím máme problém, no. U mě to je samozřejmě sladký, na tom jsem závislá asi já. Baluminát je zvláštní tlusťoch, protože on jako sladký skoro vůbec nejí, to jako u nás požíruju hlavně já. On jako je spíš na to slaný, že? Ale já bych normálně bez sladky jako dokázal přežít, úplně na pohodu. On jako fakt sladký moc nejí, no, on je úplně nejdivnější tlusťoch na světě, jako. Už tak jako řekla docela Baluminát. Já bych fakt jako bez sladky přežil, no, ale slaný, no, to je problém. Špatenka, to je no, problém. To je špatenka, no. No, taky ještě máme návyky, dobré i zlé. Tak
jinak jsme vlastně jako prostě jako strašně dobrý, no, prostě celkově. Ale no, vlastně máme ještě závislost, si myslím, možná sami na sobě. Asi, no, protože takový prostě svoji dva jako čuntí. Jsme, tyjo, vlastně se všeho všudy neviděli nejdýl, když jsem byl já v loni v Česku na týden. Tak to bylo vlastně nejdýl, co jsme se jako neviděli, jo, jinak vlastně jsme spolu furt a to no, tak jsme takový. Ale jakoby závislost v nějakým jako dobrým smyslu slova, že to není jako, že by prostě nám to nějak jako zasahovalo a omezovalo nás to prostě nějak, nebo nevím, jak to jako říct, protože zase věk tady, dneska je těžký ne, cokoliv hele, říct. Hele, já to nemám problém jako přiznat, že jsem prostě ňuňuholik. Jo, to určitě. Já jsem Balu, jsem ňuňuholik. To určitě, prostě, no. A já to nemám jako problém přiznat. Jsem závislý na svížení. No já jsem jenom chtěla říct, že dneska je těžký cokoliv říct. Ahoj Balu. Ahoj Balu, já prostě jsem ňuňu a jsem závislá na Baluminátovi. Ale to já jsem jenom chtěla říct, že dneska je strašně těžký cokoliv říct, protože hned se najde někdo, kdo to začne prostě překrucovat a přetáčet a hledat. Ale tam něco, co vůbec není. Hledat tam něco, co tam není a prostě pak jenom jste v komentářích a snažíte se jakoby nás uvedt na pravou míru vlastně to, co jste řekli, jo. Takže tak jsem jako jenom chtěla říct jako v dobrým smyslu slova, že jsme na sobě závislí. A já teda jsem ještě jakoby, nebo takovej návyk, který bych si chtěla tak nějak zachovat do konce života, je to, že nemusíme vstávat. To máme takovej, tady v tom mám jako fakt pohodu, že prostě nemusíme jako vstávat, že my nevíme, co je budík prostě, nic nás netlačí, nikdo nás nikde nehoní a to. A to je takový klid na duši a tohle bych si teda chtěla jako tady ten návyk zachovat prostě jako dlouho. Na druhou stranu, jako je to zase něco za něco, jo, to zase musím teďka uvést na pravou míru, jo. To, my se prostě musíme obhajovat, protože prostě ty reakce tam jsou, ty reakce tam už prostě vím, jaká tam reakce. No, já taky vždycky vím, jak jako lidi reagovat na to, no. To je zase to vyměněný tím, že prostě my neznáme jako takový to prostě čtvrtá padla, nebo třetí padla, nebo čistá hlava, jo, to vůbec, prostě my furt řešíme, co by se mohli natočit prostě a to, co by se měli udělat a merch a prostě a furt něco vymýšlíme. Jo, jak to zase jako posunout třeba dál nebo to, takže tohle to prostě je zase lidi, kteří třeba jdou do té práce na tu sedmou prostě a skončí, já nevím, v ty tři nebo v kolik, tak prostě má už pak čistou hlavu a to mi neznám. No. Jaký jste byli, než jste se poznali, čím jste si vydělávali a tak? Já si myslím, že jsme byli hrozný čuráci. To bylo takový ještě obdobíčko, no, Balumina, tak jaký jsi byl, tak řekni. Tak jsem takový jako marnivej a troublemaker a prostě machírek, ocas, prostě byl, no, souhlasím. Agresivní. No, to no. Ani není možné, že mluvíš o sobě, že on takový medvídek náš tady, Balu Papuča. Prostě jsem takový prostě... Byl, no. A co jsi dělal, čím jsi vydělával? Vydělával jsem si reklamou, no a občas k tomu třeba, že jsem na někoho udělal bububu. Pomohl jsem někomu třeba zase vymoct peníze třeba, nebo tak, tak prostě tak, no. Palomina, ty jsi hroznej. Ale teď jsem hodnej kluk? No teď jo, no teď už jo. Ale já jsem nebyl jako nikdy jako zlej člověk, si myslím, jako takhle. Prostě tak projde, to jsou takový ty fáze, kterýma si člověk prostě projde. No ten někdo týpek to, na tom áru si to úplně nemyslí. Někdo to prostě ustojí jakoby a prostě časem jakoby se člověk změní, že mu to dojde, že prostě tohle je blbost a tady to je blbost a to. Že jako se u něho vybudují nějaké hodnoty. Někdy naopak prostě se nezmění ten člověk a neustojí to a zůstane prostě takový kokot na celý život, no, tak... Ale já si myslím, že jsem měl prostě takový ten klasický prostě jako průběh, co mývají prostě tak jako takový ti borci, jako... Nemyslím ti borci, co nosí kabelky a ty vole, malujou si oční stíny, jo. Prostě, ale myslím takový ti borci, takový ti klasičtí borci prostě, že... Prostě já vám to řeknu rovnou, kurvy chlazda chlebičky a auta. Nasekaj nějaký prostě traple, průšvihy nějaký, no pak se to s něma nějak veze, no a pak prostě teda po letech potkaj nějakou tu holku prostě, která je spraví a dá je do kupiňák a tak to je prostě klasický průběh.
No a já vlastně, když jsem se dávala dohromady s Bohem, tak já jsem ještě studovala. A já jsem nějak až jakoby těsně vlastně před Bohem trošku jakoby se mi to období uklidnilo, protože to bylo vlastně, kdy mě umřela ta mamka prostě. A já si myslím, že my oba jsme, jakoby, než jsme se dávali dohromady, jsme byli v takové fázi života, kdy se nám jakoby tak hodně rovnali a kroutili a vztahy a lidi kolem nás, že vlastně tím, jak já jsem, čím jsem si prošla s tou mamkou a takový, tak jsem najednou hrozně jakoby selektovala přátele, protože já jsem prostě, když se to s tou mamou stalo, tak já jsem prostě vyspěla tady jako během týdne, já nevím, o kolik let prostě, nebo ne vyspěla, ale tak nějak, když já jsem takový starosti, který prostě holky na vejšce jako fakt neřešej. A nějak jsem zjistila, že prostě si s těma lidma nemám co říct, že vlastně jakoby řešil strašně taky povrchní píčoviny a nějak se mi prostě jakoby začalo tak, jakoby tak to okolí hodně měnit. Pak se vlastně tady dohromady my dva, tak to byla taková druhá vlna toho, jak se to odsekávalo, protože to bylo a ty seš pod jeho vlivem a ty prostě, no, že on mě nikde nepustí a protože jsem byla zvyklá furt každý víkend na party, že prostě studentský život, to bylo prostě i přes týden se chodilo furt pařit a najednou prostě mě bylo jako líbí s Baluem a chtěla jsem trávit čas s ním a my jsme vždycky prostě to udělali hezký a byli jsme radši klidně i doma jako u telky, než prostě jako jít na party a hodně jsme cestovali a tak. Samozřejmě tehdy, jak jsem říkala, na začátku byli jako trochu takový čuráci, že takový jako ty maséři a tak jsme furt dávali na Facebook, že jsme jako někde a toto a člověk se tak, tak měl potřebu jako furt chlubit a takový. Takže tím se to taky hodně odselektovalo. No a pak prostě nějak už jsme si jako tak zbyli a žijem spolu, no a je to fajn. A jinak jsem vlastně chodila na brigádu do hospody, dělala jsem všechny možný vlastně brigády, abych byla schopná jakoby nějak se uživit, protože jsem vlastně chodila ještě do té školy a chodila jsem normálně jakoby na prezenční studium, takže jsem jakoby neměla k tomu žádnou práci, takže jsem jako fakt dělala jako co šlo. A nějak se to jako zvládlo, no. Pak přišel Baluminář, že... V trafice jsem dělala vždycky všecko možný. Hostesky, tyjo, úplně jako fakt všecko. V jutě, v továrně jsem dělala, i všechno, fakt jako všechno možný. A tak to, no, pak vlastně, že na to byly dva, tak jsem brigády pustila, pak Balu mi dohazoval nějaký tam ty svoje zákazníky z reklamky, já jsem jim dělala různé texty na stránky a tak. No a pak jsme už vymýšleli vlastně víceméně spolu všechno, že? Pokud vlastně od toho, co vlastně jsme spolu, tak vlastně veškerý, jakoby nějaká práce, všechno, co jsme vymýšleli, všechno už bylo jakoby spolu, no, na všechno jsme už jako makali jako společně, no, takže... Taky byly jako nějaké naše začátky, no. Právě proto si myslím, že jakoby, už jsem to říkala v několika videích, že si myslím, že my jsme jako na to YouTube prostě šli v tu správnou dobu, protože vlastně nám lidi píšou, to je prostě paráda, vy jste furt stejní a takově. Já si sama myslím, takové kravaly tady pět tak. Já jsem za to na cestu, no, ale Bohlínka no. Mě nepustila ke slovu. Prostě, Bohlínka to začala na ní vrl. Já nevím, co čekáš, já stavím prostě u kozy, jako, co čekáš, že ta Bohlína udělá. No ale teďka jste mi do toho skočili, ale chtěla jsem říct, že vlastně, my jsme jakoby na to YouTube vlezli v takovou správnou dobu, že nám lidi prostě píšou, a vy jste furt stejní a to. A já si jako myslím, že kdyby jsme natáčeli jako tehdy, tak prostě jako, že nás to změní to YouTube, že jsme byli takový, jako si myslím, k tomu měli jako docela sklony, jako by tak jako by ty hvězdičky hrozně a my tu slávu a předvádět se a takový. A pak nějak vlastně tím cestováním a nějak tím vším, co se nám jako by dělo, jsme tak snad trochu jako tady z toho vyrostli. A pak teprve na to YouTube šli, no, že prostě třeba dneska, když víte některý ty lidi na tom YouTubeku, že tam vlastně jako by šli si myslím v té podobné době, jak byli my, tak dneska prostě se s těmi lidmi nedá normálně mluvit, protože prostě si myslí, jako, že jsou někdo, přitom prostě jsou úplně stejní ale lidi jako ostatní a jenom tlačou na YouTube, jo, takže... To se nemyslím, že to ještě není tím věkem, protože jsou i lidi, kteří prostě tam jdou už jako v pokročilém věku a stejně prostě ta náklonnost těch lidí a prostě ten obdiv a já nevím co všechno, což je všechno samozřejmě takový jako virtuální, jo. Tak některý lidi to prostě ani v dospělém věku to nezvládnou. Plánujete navštívit i Asii, Afriku, až se vrátíte do Ameriky, budete točit něco o Jižní Americe? Tak ono jako z Ameriky do Jižní Ameriky to je taky jako štreka, jo, takže to se uvidí. Si myslím, že jako jestli Jižní Ameriku, tak tam pojedeme jako asi solo jako Jižní Ameriku, než jakože do Ameriky a pak do Jižní Ameriky. Asi taky myslím za prvé,
A za druhé, my vždycky říkáme, že chceme vidět všechno, no, ale tak uvidíme prostě. Bez šance, tak uvidíme, co budeme vidět. Život je na to krátký, prostě peníze taky jako, víš co, jsou dost limitující faktor. A všechno, víš co, a třeba prostě taky nás to tady začne za nějakou dobu, už prostě nás to přestane bavit a už se budeme chtít usadit a takový. Víš co, ale minimálně budeme prostě v té fázi, že jako si v tom stáří řekneme, tyjo, že ničeho jako nelitujeme, jo, že prostě ono to je nastavený tak standardně, že lidi prostě makají v tom aktivní části toho věku a pak prostě teda na stáří, jako když už by mohli cestovat, že už na to mají konečný čas, mají děti odrostlý a třeba hypotéku splacenou, všechno. No ale už prostě na to není jako ta chuť a ty síly, že? No tak my to máme naopak, prostě už nám dojdou ta chuť a ta, ty síly a už si řekneme, tak teď už se usadíme u toho bazénu a na všechno serem, už se budeme vlastně spokojení. Jo, já si myslím, že to máme jako dobře jako nastavený. Jak dlouho trvalo paní Terce přelévat pana Balua, že to bude pick-up? Přelévat, asi přemlouvat. Já děcka bych to jsem uvedla na pravou míru, to protože... Špatně pochopili úplně celý. Jakoby ten Airtroamer, jakoby ten vlastně pick-up a na tom ta bouda, to je Balův sen už jako... Už v Americe o tom úplně snil, jakože by se mu to líbilo jako takový expediční speciál. A to nejdíl o tom mluví, jako fakt nejdíl. Jenomže samozřejmě prostě ten Airtroamer je strašně finančně úplně jako psychonákladný. Tak nějak by hledal jiný varianty a tím vlastně byly jakoby ty dodávky. Ale já jako furt kopu, že když už máme nějaký takový jako piči vozidlo, tak kopu za ten Airtroam, protože vím, že Balu prostě když chce a prostě nějak jako sedne, tak je schopný prostě s tím, co máme, vzít jako maximum a věřím tomu, že prostě by to i na ten Airtroam jsme jako nějak zvládli. Tak já ho furt do toho jako nějak pošťuchuju, ale Balu prostě vždycky, ať se jedná úplně o cokoliv, ať to je tyjo, jestli jde vařit špagety, nebo jestli se chystá na expediční speciál, vždycky sedne a zvolí všechny ty nejlepší varianty, které k těm špagetám nejlíp půjdou, anebo prostě čím by se mě, jako my mohli cestovat. Takže to je jenom jeho způsob, jak najít tu nejlepší variantu prostě s tím, co máme, jo. Ale já prostě to nevím, co my máme pořádně ani a to jako tak. A tak já jako jedu tunel prostě Airtroamer, protože to se mě prostě líbí víc, ale jakoby já jako přemlouvat Balu na Airtroamer, to jako je úplně out of misa. To jako fakt není o přemlouvání, to jenom o tom, že prostě já si myslím, jo, nebo jsem přesvědčený o tom, že prostě ten Airtroamer, jo, ten pick-up s tou boudou, že to prostě je tak finančně náročný, že to je mimo naše možnosti, to je to, čeho se já jakoby bojím. Jo. Ale pokud třeba klapne nějaký ten crowdfunding, tak bychom to třeba nějak prostě jakoby slepit dohromady mohli, no. Takže ono se to fakt bude asi odvíjet od toho, prostě kolik třeba se vybere peněz a takový a pak nějak to nějak celý jako dáme dohromady, no. A jak to vůbec vypadá s camping autem neboli dodinkou? Pičí autem, jak to vypadá s pičí autem? No hele, tak zatím jako nějak, no. Koukám na aukce v Americe. Jo, tam jsou prostě aukce pojišťoven, protože v Americe prostě každý menší ťukanec auta, tak je z toho pojišťovnou udělaná totálka. No a tam to funguje tak, že prostě ta pojišťovna to auto toho člověka vezme a dá se to do aukce a prostě v té aukci jsou zaregistrovaný lidi, kteří prostě jsou překupníci a servisy a prostě různí špekulanti a prostě tady to. No a můžou vydražit prostě tohleto auto, které je nějaký nabouraný nebo nějaký poškozený jinak. Nemusí nutně být ani poškozený, jo. Může to být třeba, já nevím, vandalismus, takže poškrábaný, jo, nebo to. No a prostě to auto si může člověk vydražit za většinou rozumný peníze. A pak se spraví, že jo, prostě a to. No tak proto já koukám na ty aukce, protože tam jsou ty auta za zajímavé peníze. A v finále bych, kdyby jsme narazili na nějaký pick-up, co je třeba rozbitý na zadek, jo, na tu korbu, tak vlastně je to win-win, jo, že my tu korbu stejně budeme jakoby sundovat z toho pick-upa, takže zatím koukáme jako takhle a uvidíme, no, jestli tam podaří něco najít za rozumný peníze a zkusit to vydražit a tak, aby to prostě vyšlo na stejný peníze, jak třeba dodávka a pak prostě postavit tu boudu na to, tak bude sice trvat díl, než třeba udělat dodávku, ale ve finále třeba by to mohlo být zajímavější zase videama a zase by mohli prostě tu stavbu té boudy
pokryt třeba vyšší zlídnutí těch videí, třeba. Takhle nad tím jako přemýšlíme, jo. Což samozřejmě člověk nikdy neví. No, takže uvidíme, no, uvidíme. Já mám pocit, že my se vždycky myslíme nějak a je to pak celý vlastně úplně naopak. Takže uvidíme, no. Ale každopádně jsme si říkali, že by bylo fajn, kdyby Balu sedl, protože vlastně pod tím posledním videem o tom autě je tam spousta nějakých takových jako dotazů a diskuzí a všeho. A Balu si říkal, že by možná sedla třeba na nějaký ty vaše tam podněty, reagoval v nějakým videu a už si kreslí v počítači takový jako model, nějakou představu, jak by to mělo třeba vypadat, dělá si jako takový předběžný sčot, kolik to bude peněz, tak si myslím, že by možná bylo fajn, kdyby sedl třeba prostě nějaký den tam u bazéna a nějak vám natočil asi možná blíž asi k tomu, protože k tomu mě asi úplně nepotřebujete, že valomináte, tak on vás do toho zase víc, tak, no, vás do toho zase víc vtáhne. Mě jde o to, že jsi nám mluvil v tom videu, že by to byla třeba 450 nebo 550 Fordka, ale on je obrovský problém jakoby sehnat 400 padinu nebo 500 padinu C4x4, jo, protože oni většinou prostě tyhle ten základ používají na to, že tam třeba na to udělají prostě valník, jo, korbu a vozí to, nebo boudu a vozí to něco, většinou to vozí po asfaltu, takže nejzapotřebí je to byla čtyřkolka, no. Takže jsem si tak začal říkat, že by třeba zkusil nějakou 350, no a tak ona 350 už je jako limitovaná docela tou hmotností, no takže jsem si právě nakreslil, jak bych si asi představoval tu bednu, jo, tu obytnou část. Teď jestli prostě by se tam vešlo všechno tak, jak si to představuju, jo, jestli ten hajzlík prostě plnohodnotný a tady to. No a samozřejmě, aby dostali představu o tom, co to bude stát, no, tak jsem si spočítal, kolik by to stálo na materiálu, teď prostě kolik by to materiálu bylo, tím pádem vím i hmotnost, no a teď jsem si tam naskládal ty spotřebiče dovnitř, že jo, jako prostě sporák, trouba, hajzlík a takový, všeho jsem si zjistil hmotnost, no a tak se to takhle jako nějak propočítávám, jestli se vejdeme nebo nevejdeme, no. Takže to tam můžu klidně v tom videu nějak rozvést, no, to není problém. Co vás na natáčení YouTube baví nejmí a co nejvíc? Hele, tak nejvíc ta svoboda, že jo, prostě to je k nezaplacení. To je k nezaplacení toho, že fakt člověk může, prostě člověk musí něco dělat, aby prostě přežil, že jo, tady v tomhle tom systému, tak jak je nastavený, to je jasný. Ale když člověk prostě najde tuhle tu možnost, že může dělat něco, aby kdekoliv na světě, tak je to z mýho jako pohledu obrovská výhoda, jo. I vzhledem tomu, co se třeba teďka aktuálně poslední 2-3 roky ve světě vlastně děje, jo. Tak je to obrovská výhoda. I do budoucna jakoby mít takovouhle možnost se vrtnout kamkoliv, jo. Takže tohle to rozhodně za mě jakoby ta svoboda. Za druhý, hele, myslím si, že my jsme prostě fakt jako proto docela stvořený, že jsme takový jako i v reálném životě jsme furt takový jako, že hubu nezavřem a furt prostě srandy a to, tak máme možnost tak jako odventilovat a prostě a díky tomu máme skvělou zpětnou reakci, jo, a to nás baví prostě, víš, se vždycky, když prostě někdo jako ty vole, to byl dobrý vtip, nebo tohle to by nás pobavilo, nebo tohle je super, nebo prostě předáváte skvělou atmosféru nebo energii a tak, to je super, no, a to negativní, no tak to samozřejmě je taky ta zpětná vazba někdy, no. Jo, že prostě fakt jsou lidi, což nám to prostě do dneška jako hlava nebere, ale který opravdu chodí na ten YouTube kvůli tomu, aby asi prostě si jako, jak bych to řekl, odvrátili pozornost od toho svého mizerného života, jo, no tak se tam prostě chtějí na toho YouTubera odplivnout, že jo, prostě a teď hledají v těch videích fakt každou sebe menší blbost, za kterou by mohli kritizovat a takový prostě a to je takový jako, my to jako svým způsobem ignorujeme, protože už prostě, když někdo napíše takovýhle komentář, tak je jako jasný, co to je za člověka, jo. Takže tím už se nad tím jako nějak díl ne pozastavujeme. Ale fakt je ten, že prostě už to tam proběhlo, už to ten člověk přečetl a už to minimálně ten den prostě v té hlavě má, jo. A úplně se jako spíš pozastavuje nad tím, jako proč prostě ty vole, jako někomu stojí za to prostě tady koukat na 40-minutový video někoho, koho nemá rád, jen proto, aby našel nějaký moment v tom videu prostě, za který může hnedka hejtit komentář a vyblít tam do toho prostě do té komentářové části prostě sloh jak svině, víš co, a marný na tom, na tím ten čas a takový, jako to ti úplně jako hlava nebere, jako proč prostě.
To fakt jako já prostě bych radši šel, ty vole, nevím, si umýt hajzl, ty vole. Jako, než abych prostě dělal takovouhle, jako, to má aspoň nějaký smysl, budeš mít čistý hajzl. Ale ty vole, že tam vypleješ někomu prostě cizímu, koho nemáš rád, prostě na YouTube nesmysl nějaký, to prostě nemá vůbec jako... No, tak to je takový jako za mě, no. No souhlasím, no, ono taky jakoby jde o to, že mi prostě nabízíme nějaký content prostě. Dáme, máme tam v tom v těch videích spoustu informací, stojí nás to fakt, jako víte co, vy třeba vidíte prostě 20 minut video, ale nás to prostě stojí celý den jednak prostě na natáčení těch spotů, pak to stojí prostě bavila mrdu hodin jako toho stříhání a to. A my jsme rádi, když vám leží, nám prostě napíšete, ježiš, to video super a to jste mi dělali super náladu a jdu si vás pustit k jídlu a takový. Je to pro nás prostě motor, ale opravdu je jako občas frustrující a demotivující, když prostě vy tam něco jakoby řešíte v tom videu, tam je to krásný, tam je to blbý, tam se nám to nelíbí, nebo něco, ale když ty lidi prostě vám napíšou, no ale měli byste zhubnout, to je pro vaše zdraví. Prostě náš content je o cestování, ale furt prostě mají ty lidi potřebu prostě řešit to, jak vypadáme a jestli mi netrčel vlas a úplně tak strašně povrchní, úplně bezvýznamný jako věci a vytrhávat z kontextu slova, teďka tam se o tom dohadl úplně o pičovinách, tak je to takový jako fakt frustrující. Ale z druhé strany já to svým způsobem chápu, protože třeba taky, jo, jdu na Instagram, na YouTube a řeknu si jako pane bože, co to pane bože zas je tady za výblitek, Ježíš Maria. Ale jakoby nemám absolutně potřebu nebo ani chuť vlastně na ten tam jít a napsat, ježiš, no co ty to tady plácáš nebo to. Prostě to přejedu a jedu dál, prostě nesleduju to, nezajímá mě to, pak se třeba o tom někdo baví, řeknu, hele jo, zaregistrovalo jsem to, mám názor takovej prostě, a to si řekneme třeba mezi sebou jako s balujem, nebo, ale že bych to potřebovala muset jako vyhlašovat do světa, že jsem tam viděla nějaký úplně tlusťochy na YouTube, jsem tam viděla, no ježiš, to musím natočit třeba video nebo něco. Takže to takový prostě jako fakt postavený na hlavu. A jakoby jsou vlastně s balem, co řekl, ale ještě bych tomu vypíchla, že jakoby nejenom tu svobodu nám to YouTube podalo, ale otevřelo nám strašné možnosti. My jsme se potkali za tu dobu s tolika jakoby zajímavýma lidma. Získali jsme tolik přátel, vlastně hlavně díky patronu, že tam jak je ten kontakt takový bližší, tak ze spousty patronů zůstali fakt naši jakoby regulární přátelé, co už prostě třeba jdeme v Česku, tak k nám přijedou a dáme nějakou session, grilovačku nebo něco. Že se jakoby tvoří takovýhle jakoby vztahy a vazby a to je úplně jakoby zase hezká tvář toho online světa, že se dá jakoby převzít do toho reálného a fakt prostě získat kvůli tomu jako super třeba přátelé, i co se týká různých spoluprací a všeho napipinění, já mám úplně takový spolupráce jako fakt snu a jsem za to úplně nesmírně vděčná, jo, takže tohle to otvírá takový jako dveře do prostě spoustu jako zase různých jiných jakoby odvětví a je to obohacující, no, takže tady to, no, asi to jinak to bylo, aby stihlo celkem přesně. Nepřemýšleli jste někdy za mazlička kočku? Někde jsem viděl, že lidé cestují s kočkama. Hele, my jsme psomilové. My jako upřímně kočky nemáme moc rádi. Jak tak to říct? Jako to není, že bychom jako museli nějak to... My jako kočky jako takhle známe, jo, protože Trčina teta, ta je prostě kočkomilka. Jo, tak tam prostě vždycky jsou kočky kolem kočky, nás. No. Tam jsou vždycky kočky kolem nás a takhle jako si je podrbeme nebo to, ale prostě nemusíme jí mít jako doma, no. Fakt ne, my jsme no. Jako ti, my jsme ti typičtí pejskaři, co prostě jako a milujou psy. No. My vždycky jako koukáme na takový ty videa prostě, že ty reelska a prostě my si posíláme prostě sami čokly, jo. Vidím kolikrát třeba jako video s kočkou vtipný. Ale to si prostě nepošle, my si prostě posíláme vyloženě jenom čokoly a to jsou fakt úplně jako 100% prostě nebo 110% na psy, no. Máte v plánu obět i Asii nebo Austrálii jako Nový Zéland? Ale v plánu to není, prostě chtěli bychom vidět tyhle ty místa, třeba Nový Zéland určitě, Austrálii, já svým způsobem. To prostě časem uvidíme, jo, až to bude aktuální. Teďka máme destinace, tedy bychom chtěli vidět víc a dřív, no. Už máte vybraný ten pičivan, jinak vás zbožňuji. Pičivan teda tomu budeš věnovat za samostatné video, jo? Kdyby je další video, jsem nemocnej, tak se chci zabavit. Ale přejem brzký uzdravení, co nejdřívější. A videa budou zase teďka... Další video je teď, to... teď zrovna na něj koukáš. A další video je pak o tom expedičním autě. Tady nám píše Maťa, to je Balův synovec, nám píše, jak se máme. Nazdar. Tak vidíš, ne? Dobrý, ne? Dobrý, ne? Dobrý, ne?
Už uvažovali jste nad koupí lodí a cestování na ní? Ty vole, no, je. My máme i natočený videa. My máme natočený někde v našem archivu i videa, jak plánujeme nějakou plachetničku koupit a jak se na to jakoby nějak jakoby psychicky jako nějak o tom přemýšlíme a to. Jedno období, to bylo hodně aktuální, když jsme jako končili s karavanem, tak jsme o tom hrozně uvažovali a dokonce jsme uvažovali nad tím, jestli třeba nekoupit plachetnici a neskusit to třeba plachtit chvilku kolem Floridy a tak a neskusit to prostě z té Ameriky do té Evropy před plachetnicí. Ale nakonec, jako čím víc jsem se o to začal zajímat a to, tak jsem zjistil, že fakt na ty zaoceánské plavby si zvyknou, troufnou lidi až po letech plachtění jako někde kolem třeba jo, prostě třeba ve Středozemním moři nebo třeba po letech plachtění v Karibiku a tak, jo, že fakt jako to není jako sranda, že tam jde o to, že ty nesmíš u toho přemýšlet, ty už musíš ty věci dělat všechny automaticky, jo, a fakt reagovat rychle, když k něčemu dojde, takže to musíš prostě fakt mít jako zmáknutý, no. Takže jsme to tak nějak jako z toho upustili, řekli jsme si jednou v budoucnu určitě. A fakt je ten, že teďka, co jsme tady zažili, jako některý takový jako veselější plavby, veselější plavby z LIR a podobně, tak si říkáme, ty vole, jako že hej, tohle to jako ještě chytne prostě na té plachetničce malinké, někde na moři, jako nejbližší pevně na 2000 km a tak. Tak jako, že to není asi jako vůbec žádný kokino, no. No, tak uvidíme, hele, ale jako furt to tam je, furt prostě by to bylo pro nás, jsme zatížení na tom moře, na ten oceán. Brutálně, no, oba dva. Tady v tom se mi jako hrozně líbí, jakože tady v tom s Balem Sekem, jakoby oba dva jakoby tak stejný názory, že třeba i ta Fuerteventura, vlastně jsme tady objeli prostě, já nevím už kolik těch ostrovů, skoro všechny, a oba dva jsme se úplně zhodli prostě, jo, hej, jestli prostě řešit třeba bydlení, tak Fuerteventura, že prostě Balu prostě jako neřekne, no, ale že prostě oba dva, ježíš, brzdí. Že oba dva se jakoby na tomhle jakoby zhodneme většinou, že to je prostě oceán a Tyrkis a to, tak to my jako milujeme, no, takže každopádně bychom minimálně chtěli, jak budeme jednou bydlet u moře, prostě jakoby třeba jakoby víc usazení, tak bychom chtěli určitě nějakou malou prckolku, jako na takový jako aspoň takový ty jednodenní výlety nějaký a takovýhle jako souračky, prostě jako lodičku. Ne? Tak jak jsem na Floridě, tak nějaký takový člun. No prostě, nějaký takový prdítko prostě a třeba vyrazit vždycky třeba na jeden den. No tak mrkejte na to, tohle je Cofete Beach. Je teda uchod na dlouhatánská. A vlastně tam vzadu, jak vidíte ten písek, jo, tak tam my bydlíme. Teďka. Nádhera, jo. Vlastně jako nezdá, my jsme teďka někde tak hádám třeba 500 metrů nad mořem. Takže ono to jako fakt je obrovský, dlouhatánský. Máte vybrané město, ve kterém v ČR budete bydlet? Ale vůbec, no, vůbec, protože my... Myslím, že si úplně nebudeme jako se nemoc vybírat. Za prvé se nebudeme moc vybírat, za druhý chtěli bychom jít do baráku ideálně, aby tam měla poblížší zahradu. A to bude tak jako, už tohle je takový blbý faktor, samozřejmě v Našice nový relaci. Aby tam Balu mohlo to vozidlo postavit, že? A teďka, jestli třeba se podaří se na něco, kde bude velká garáž třeba, že by tam mohl stavět to auto, nebo já nevím, nějaká stodola, nebo jestli to bude poblíž třeba nějakého místa, kde by se mohli stavět auto, jo, já nevím. To se jako uvidí, no, to se fakt uvidí. No mi to víceméně jakoby jedno, no, ono se to bude odrážit jakoby od ceny, protože ty nájmy v tom Česku jsou úplně šílený. Balu, když kouká na pronájmy v Česku, tak vždycky nám odvrátí ten zvrat od toho počítač, vždycky se na něm zoufale podívá, že jako to je šílený, tam vlastně plus nějaký taky depozit, že nájmy prostě dopředu, prostě a takový, takže navíc mi ani nevíme nějak dlouho, jestli na půl roku prostě, nebo jako nějak dlouho, to taky úplně ti, jak se tomu říká ti nenájemníci, no, ale ti pronajímatelé taky neradí slyší, že každý to radši nejradši prostě pronajme na dlouho ten byt tak, nebo dům, takže bude to asi dost těžký a komplikovaný, ale prostě vždycky jsme to nějak vyřešili, vždycky se jako něco nějak našlo, nějak se zaimprovizovalo, tak bychom tak nějak jako zvykli už fungovat docela jako každodenně. Takže prostě jak něco najdem, tak něco najdem, no. Kde to bude asi otázka jako za milion, no. Ale já jsem z toho jako hrozně znechucený, protože ty ceny nemovitostí v Česku obecně, ať už na prodej nebo na pronájem, jsou prostě úplně nesmysl. To je fakt jako tak
jako nafoukla bublina, že to je jako neuvěřitelný. Ono, když si vezmete jako vůči platu, to jsou jedny z nejdražších nemovitostí v celé Evropě. Jo. Takže mi to samotnému, když tohle to všechno vím, tak mi to vlastně proti srsti jako do toho přispívat a prostě vůbec jako tam takhle někdo do nájmu. Když prostě vím, že za stejné peníze bych mohl mít barák prostě tady ve Španělsku nebo v Chorvatsku, nebo já nevím, no. Tak je to takový jako, nejradši bych to fakt klidně stavil někde tady takhle. Jenomže prostě zase budem potřebovat na to spoustu lidí jako něco třeba jako udělat. A ty v Česku ty kontakty máme, tady prostě ty kontakty nemáme, že no, takže... Hlavně jakoby od obecně zručnost Španělů, hlavně jako nejmyslím, my jsme chtěli třeba zrovna ze Španělama něco stavit, nějaký auto nebo něco, jo, takže... Co pak se tady stalo? Tady nějaký drama, no. Co pak se tady stalo? On to navalil do toho jeepa, ten bolest? No, nevím, musel... a nějak se tam dohadujou. Dost. Jo, ten s tím Mercedesem, s tím Unimogem, s tím nákladňákem, s tím autobusem navalil do toho Jeepa. A nevím, jestli ten Jeep ještě navalil do toho Hyundai, nebo ty s tím Hyundai do toho BB. No nic, tak já to jsem tady, dokola. Ne, to skutálíme. No, tak to bude asi chvilku trvat, no. Tak to asi tam... budou muset odstavit od nějak, aspoň to od to, no. Uhnout ty tako... cesty prostě. Na stranu tady. Ještě to jenom dořeknu, že samozřejmě bychom jakoby nejradši byli někdy poblíž rodiny, jak to bylo minulý rok, že? Pak jsme měli jakoby všechny víceméně za humnama, ale myslím si, že tentokrát si nebudeme úplně moc jako vybírat, no. Že tentokrát to bude jako fakt složitější. Jak moc vám chybí USA? Co vám na Americe chybí nejvíce? Vrátíte se někdy? To je otázka kolem dokola. Dneska my chápeme, že nás jako máte spojený s tou Amerikou, že vlastně jsme začali v té Americe, byli jsme víceméně první, kdo v té Americe jako by začal točit a tohle to. My to jako fakt chápeme a bereme to, ale je potřeba taky brát to, že prostě už je to tady, nevím, dva, tři roky jsme z Ameriky. No, 2 roky to budou v srpnu. Dva roky a už jako ten čas se mění, ne, 3 roky a jako prostě už zase žijeme jinde, jinak, tak furt jakoby nemůžeme být ukotvení někde v minulosti prostě v Americe. Amerika byla prostě jedna z nejlepších částí našeho života, nezapomenutelná a ty naše vzpomínky a to, co na té Americe milujeme a to všecko, proč jsme tou Amerikou prostě byli tak pohlcení, je v těch videích prostě, které jakoby máte tady natočený, je to tam všecko zaznamenaný, jsou tam ty naše aktuální pocity z těch míst, aktuální prostě nějaký jako ty emoce prostě a tak, všechno to tam je jakoby natočený, proto ty videa točíme, proto je děláme. A i tady byla dokonce otázka prostě, že nějak jsem takhle dlouho jako nesledovala nějaký, nebo nemám čas sledovat naše videa, proč jste se vrátili z Ameriky, děcka? Jako fakt, prostě nemáme už na to úplně kapacitu na tohle to furt dokola jako odpovídat prostě a furt čelit jakoby těm komentářům, že no a to už není, jak jste byli v Americe a to už není ono a takový prostě logický, že prostě na kanálech prostě byl každý, logický, že to není třeba tak atraktivní prostředí, jak prostě ta Amerika, ale prostě rozhodli jsme se, žijeme teď prostě tady a tak jsme spokojení, šťastní, nelitujeme toho rozhodnutí a prostě zase se do té Ameriky podíváme, jo, ale furt není jako potřeba furt někde tam lpět na nějaké minulosti a být zaseklá a furt jenom jakoby Amerika fakt není jedno hezký místo na světě, těch míst je úplně milion a my je prostě chceme vidět, jo. A právě včera jsem nějak na mě vyskočil nějaký storíčko nebo nějaký reelsko z nějakého místa a to bylo prostě úplně nádherný prostě místo. A já jsem si říkala, tyjo, prostě to je masakr, že jako na světě, na zemi jsou tak nádherný místa. A někdo prostě fakt třeba jako prožije ten život prostě jenom v té zemi, kde se narodil, nebo že prostě jako vůbec tady to nepozná, neochutná, nezažije a mi to prostě přijde jako hrozný mrhání tím životem a škoda. Proto je vlastně úplně jedno, jestli se jakoby zasekneš prostě v Česku, nebo prostě v Americe, nebo prostě na jednom místě. Je to prostě jedno, kde je hrozná škoda nepoznat a neokusit i ten zbytek toho světa, který prostě nám nabízí úplně jako masakr krásné věci a místa a k ochutnání a k vidění a vědění a já nevím co všecko, jo, takže furt měl bych tak na té Americe jako nelpěla. Měl jsi v jedné knižce, myslím, že jsme to dávali, se nám líbil takový jeden
jako citát, já úplně nevím, jak to zní, ale zní to něco ve smyslu, že vlastně člověk, který necestuje, nepoznává ten svět, tak to je, kdyby četl jednu stránku knížky podokola. A my to tak prostě jakoby vnímáme a ta Amerika prostě je úžasná a furt jako máme na ní vzpomínky, ale stejně by nás to prostě dřív nebo později vyhnalo, protože my jsme tam prostě jeli v tu dobu, kdy jsme ještě jakoby furt měli ty toulavý boty a furt je prostě máme a stejně by to dřív nebo později prostě přišlo, že prostě chceme ještě je tam a teďka prostě vlastně zjistíš, že ty místa z té Ameriky jsou úplně ještě dál než, než třeba z té Evropy, jo, takže prostě tak se ti to jakoby změní a ten život ti to tak prostě nasměruje. Tehdy, když jsme tam měli, jakoby jsme se tam stěhovali, tak jsme se tam stěhovali s určitou jako naivitou ještě, jo, takovou tou životní, jo, kterou člověk se prostě má, protože prostě mladý a to, takže jsme si prostě říkali, ty tam vybudujeme biznis a budeme cestovat prostě a to, ale víš co, to vlastně ve finále jsme zjistili, že nic takového budovat nechceme, my nechceme prostě, my to vidíme kolem sebe, ty lidi, co prostě budují biznis a jsou prostě otroci toho biznisu, jo. A čekat na to, až teda se jako zajistím na to, abych už se na to mohl vyprdnout a třeba prodat tu firmu, nebo prostě si najít někoho, kdo to bude šéfa místo mě. To je prostě daleko, to je prostě, víš co, ten život na to není dostatečně dlouhý, jo. A já nechci čekat prostě tady do 60, takže jsme si řekli, že radši se jako v tom životě smíříme s míň, ale budeme moc žít svobodně, jo, než prostě být otroci něčeho, no. Takže tehdy jsme tam jeli fakt s tou naivitou, ale přišlo vystřízlivění, A prostě máme to takhle, ale je to super, prostě není to nic špatně, teď jsme tady, budeme prostě zas někde a ono všechno tohle nás nějak někam posouvá, takže přesně já si myslím, tak, že prostě jsme tam, kde máme být a je všechno tak, jak má být, takže. A ani se nebráníme tomu, že prostě pak pojedeme do nějakého bolapiči stánu a my si řekneme, tyjo, ale tak tady je to hustý třeba na bydlení nebo něco, víte co to? Fakt jako nevíte, co vám ten život předhodí a prostě kde, jak se budete cítit. Teďka prostě fakt to máme jistou fuerte, že si říkáme prostě, hele, bylo by super odjet nějaký trip a třeba fakt tady nějakou tu základnu pořešit a jezdit třeba na tu zimu sem. Teď to tady tak v tuhle chvíli cítíme. Pak přejdeme do Pičistánu a řekneme, tyhle jsme byli blázni na té fuertě, jak jsme mohli chtít bydlet na fuertě, když prostě tady něco, jo, to prostě... To musíš nechat právě na tom životě, co prostě jako ti předhodí. Ale ať se vrátíme k tomu, jo, k té otázce. Jo, mě hrozně chybí Amerika, prostě když vidím nějaký prostě místo třeba, kde jsme byli, kterým máme nějaký silný vzpomínky, nebo prostě vidím nějakou část našeho videa, třeba to někde tam vždycky, někdo okumentuje třeba starý video, teď tam klikneš a teď se to video pustí a teď zaspomínáš a to, tak fakt mám prostě nemáje slzy v očích a to, fakt mi chybí hrozně Amerika, ale ta, to je to srdíčko, jo, ale ta racionální stránka říká prostě, jo, hele, teď to má všechno čas prostě, jo, teďka prostě jsi tady, toto, do té Ameriky se zase prostě vrátíme, to zase bude všechno. Já jsem to tak jako by měla, když jsme z té Ameriky odjížděli, že jako fakt se dám na 1000000% do té Ameriky chci vrátit, i kdyby přesto prostě nejel vlak a padali trakaře a něco, tak prostě fakt se do té Ameriky chci vrátit. Teď jak žijeme v té Evropě, tak zjišťuju, že se dá prostě i na hezkém místě žít v té Evropě, i kde prostě jsou fajn lidi, i nevím co, a kde třeba to jakoby tak není strašně jakoby zatížený, nevím jak to říct prostě, jakoby tím kapitalismem, tam ta Amerika je úplně skvělá. No, že v té Americe, že s to měla, že tam je to strašně jakoby zatížený trošku tím kapitalismem a tam fakt člověk prostě musí makat na to, aby si vlastně tu Ameriku mohl fakt užívat, aby si tam mohl koupit ten brutální truck, aby tam mohl jet prostě do toho, já nevím, Disneylandu a využívat ty atrakce a všecko. Tam se strašně točí hrozná jako spousta peněz a všeho. Sami Amici prostě jsou neskuteční dříči a vlastně odevzdávají jako velkou část svého života té práci, aby si mohli dopřát úplně super krásný auto, nádherný dům. Tam jsou všichni tak strašně jakoby zaháčkovaní a zaškatulkovaní v tom systému, že oni ani nemají šanci podle mě se to jakoby vylézt prostě, protože to je jako hypotéka, nevím, bambilion pojištění, všecko, děti, toto, školky a to. A to je úplně jako, mně se z toho třeba dělá až teďka úplně mdlo. Takže
i bez tady tohohle, jako fakt to člověku dává tomu tu větší svobodu, že prostě ví, že nemusí úplně jakoby ho furt tak ty peníze, že nemusí se stresovat, že si tam někde zlomí nohu a bude doživotně zadlužený. To tam prostě furt někde v tobě v jádru, to tam někde prostě jakoby je, že tady třeba v té Evropě máš tady ohodně tady tohle z toho mnohem třeba větší pohodu, takže tohle je třeba moje zjištění po té době, co jsme odjeli z té Ameriky a žijeme zase mimo, tak zase si uvědomuji tyhle ty, jakoby, ty úskalí a to. Takže každá země všechno má svoje pro a proti. My jsme jako nejradši si tu Ameriku, ty věci, co se nám líbí, přitáhli třeba sem. Ty káry prostě a to. Ale zase by to už taky nebylo třeba ono, že? Takže všechno má svoje pro a proti a teďka vlastně byla Amerika pro nás úplně pasenské z očkování, teďka to má už končit 11. května. Takže bude šance tam zase se tak jenom prostě podívat na tu atmosféru a třeba zase to ucítíme, že prostě tam je to místo, kde chceme žít, nebo já nevím, ale prostě Mliv Mor není jenom Amerika. Teď v tuhle chvíli ne. Další otázka, proč jste začali točit na YouTube? To byl totiž jeden ze dalších členů plánu Balu a já jsem se mu tehdy vysmívala úplně, že? Hele, to bylo, vlastně my jsme nezačali točit, to měla začít ňuňu točit. Protože my jsme byli v té Americe, já jsem se docela jako rychle začal věnovat prostě té reklamě a tady tomu. No a furt jsme vymýšleli jako co s ňuňu prostě, jo, protože ona psala ty články na ten... ona psala prostě ten copywriting a takový, ale nebylo toho úplně jako tolik a začalo to tak jako slábnout. Mě to hlavně už nebavilo hrozně. No, hlavně to nebavilo. a tak jsme jako koumali, co by jako tak jako mohla a to, že nějaký prostě přivýdělek. No a já říkám, ty vole, normálně, pamatuješ si v Česku, nám říkal kamoš, že jako YouTubem se dají vydělávat peníze, tak co kdybys prostě tak, jak sdílíš ty fotky prostě jako s rodinou a ten blog si začala psát, tak co kdybys začala dělat jako k tomu blogu, že už tehdy psala nějaký články a blog a mělo to vlastně docela dobrou návštěvnost a odezvu v mailech a tak. No a tak co kdyby sdělala jako prostě a ukázala to ve videích, to bylo přece mnohem lepší jako to ukázat jako video, než to prostě jako ukazovat jenom psát, na fotkách, a nebo to. Taky, no. No to já vůbec tady nebudu někde šaškovat před kamerou prostě a takový. A to, že? No a tak já jsem na ní furt hustil. Říkám, byl první, nebo byla bys první, nikdo prostě o Americe nenatáčí. A takový, říkám, byla by to pecka, že a to. No ne, no ale trvalo to týdny, fakt jako, než prostě jsem jí přesvědčil. A nakonec teda, že zkusí jako úvodní video udělat, jo, tam se představí. To bylo strašné. Já ti vůbec nerozumím. Quattro koče vidím, no. Já vidím dokonce Simko koče. Co je quattro koče? 4 auta. Už vidím i sej koče. A no, teď mi to taky vypadlo, kde jsem skončil. No, tak jsem, jo, že teda uděláme úvodní video, no, tak jsme jeli tam k nám do parku to na úvodní strašný, video. Ňuňu si napsala, jakože co by tam chtěla říct, jo, prostě ten monolog, jako. No, teď já jsem ho tam natáčel, já říkám, ale já ti budu natáčet, ale já tam prostě vystupovat nebudu, jako, jo. No, každopádně, long story short, nebyla jsem, video mělo být 5 minutek, natáčili jsme to asi 2 nebo 3 hodiny, nebyla jsem schopná dát dohromady kloudnou větu, prostě úplně trapas video, šílený, hrozný, můžeme ho třeba zveřejnit na Libor, na to. Ono tam dlouho viselo, no. To video, dlouho. Ale pak už jsme ho jako smazali, strašný prostě. Já jsem nebyla schopná prostě nějak na tu kameru mluvit, úplně fakt jako psycho. No a potom teda jakože představím Balua, že to je prostě jako můj tehdy ještě, že, jako partner. No a on ke mně přisedl a už jsem se jakoby uvolnila, tak nějaký srandičky a to. A už jsem byla schopná jakoby mluvit, no. Takže tak vlastně jakoby byly i ty další videa, mělo tam i nějaký video o jídle, to taky mělo být vlastně jakoby moje video, kde jako budu prezentovat nějaké jídlo v USA. Ale prostě bylo to nejlepší vždycky, když jsme tam jako byli oba, protože vlastně je to lepší, když se můžeme vzájemně jako nějak kočkovat a vybízet k tomu, aby ten druhej mluvil a takový prostě. Takže tak to jakoby celý vzniklo a pak vlastně už by
prostě nešla, aby prostě to zvučil jakoby jeden prostě rifmor. Už to bylo, prostě bylo naše a už jsme v tom jakoby jeli spolu, no. No a pak tam jakoby začala být taková návštěvnost, že? Lidem se to líbilo, ty byli nadšení prostě a nějak se to prostě dostalo až sem, no. A taky to trvalo dlouho, že jsme měli tady 500 odběratelů a fakt každý odběratel jsme tam vykoukávali. No, prostě, řešili jsme to hodně ty čísilka a potom celkově jakoby až to nějak asi přestane člověk řešit ty čísla, to i jako takhle natáčíme mrdu dlouho a máme tak jako víceméně furt málo jakoby takhle, že odběratelů a to. A taky už bychom mohli být třeba někde jinde, kdybychom dělali jako nějaký jiný šílenosti a to, ale prostě nějak, když to člověk jako asi neřeší tolik, tak pak asi od toho se odráží ten content, no, jakože si jde, myslím, hodně vidět na videích, kde lidi tlačí, jakoby, aby tam byly jako ty views, a pak jsou videa, kde vidět, že to ty lidi prostě jakoby neřeší a fakt to dělají prostě nějak, že je to baví, nebo chcou třeba něco předat a tak, no, myslím si, že to je jako na první pohled docela evidentní, takže. No, a jsme tady, na Fuertě, točíme. Mně sice nic nenapadá, ale napadlo mě, jestli jednou napíšeš knihu receptů z vašich cest. To je dobrý podnět, protože my vlastně máme, my jsme měli původně v plánu udělat jakoby kuchařku receptů z Ameriky. Potom vlastně mělo to být jakoby tím naším tripem, měli vlastně tam být jakoby takovej cesto, kuchařský pis, cestopis, cestokukpis a měla tam jakoby ta naše trasa a vlastně tam, kde jsme ty státy navštívili různý, tak tam by se dal jako nějaký tradiční recept, nějaká tradiční ta jejich kuchyně a takový. A máme to jakoby rozdělaný, no, klasikami, takže nevím, no, teď co s tím, jestli jakoby to nějak dodělat a vydat to, anebo jsem třeba ještě říkala, jestli to jakoby třeba nespojit nějak a pak udělat třeba, já nevím, až třeba pak jednou, udělat jakoby kuchařku jednu a fakt z více koutů toho světa, různý recepty, co jsme třeba jakoby zažili nebo ochutnali a tak. Takže nevím, no, jako nápad špatný to není, materiál máme, ale nějak to prostě jakoby uchopit a já se na to prostě milý rád jako vrhnu, no. Můžete napsat třeba do komentáře, jako jestli byste vůbec něco takového ocenili, protože vlastně máme, jsme slibovali už roky toho průvodce po Americe, kde fakt máme úplně pinktly vypsaný prostě věci v té Americe, takový blbosti, co z vás třeba nenapadnou, co se připravit a takový. A jsou to jako nejvíc praktický věci, úplně nejvíc praktický věci. Abyste tu Ameriku mohli zažít, je, když prostě tam jste už rok třeba. Jo, přesně tak. No, abyste věděli, kam prostě na dobrý pečivo a kam na dobrý třeba nějaký cheesecake a takovýhle prostě, kde nejlevněji nakoupit a takový, fakt na to bude strašná spousta typů. Teďka trošku trnu, protože to bylo na harddisku asi, který se Palovi rozbil, nejsem si jistá. No ale já si myslím, že jsem to jako, já jsem to tam měl už jako sformátovaný a takový, ale měl jsem to na jiném disku jako v té podobě od tebe, takže to jako tak si máme. No, tak právě toho průvodce chceme jakoby nakonec udělat tak, že to nebudeme vydávat jakoby knižně, protože to je jako šílený furt platit každý rok takovýhle šílený náklady na knížku, to jako fakt asi moc nevíte to pozadí, prostě to jsou hrozný částky. Ještě tak jak se zdražoval, tak to je úplně psycho. Takže jsme si říkali, že bychom to prostě poskytli prostě zdarma na náš blog, že bych tam ty články nějak postupně přidávala a dávala tam ty rady a tipy. Trošku mě mrzí, že to zase bude od ostatních ctrl.cz, prostě ty stránky o Americe je strašně moc. A už tehdy vím, že z blogu hodně si tam brali informace a kopírovali, ale tak to je hold asi dnešní svět. A tak možná by nebylo jako odnosit to aspoň zveřejnit takhle a třeba vydat pak tu kuchařku s těma receptama, nebo já nevím, co myslíš ty, nějak se vyjádří balominátem. Já bych chtěl udělat tu kuchařku prostě tu americkou, protože on má každý prostě zafixovaný jako americká kuchyně, ty vole, že to je burger, pizza, prostě hot dog, ale ono to tak prostě není, jo, ono fakt tím, že se tam potkává... No, pak to vůbec neumí ty burgery. Tím, že se tam setkává tolik kultur, z takových koutů světa, že prostě každá ta kultura tam přinesla něco a v každém tom státě, to je právě to zajímavé, že člověk si řekne jako no, tak já prostě přijedu tady do Louisiany a tady prostě bude stejný žrádlo, jak na té Floridě, jo. A ono právě se to jako prostě svým způsobem liší právě, protože to ovlivnila ta kultura, která prostě tam přišla a v té dané lokalitě žila, takže je to za mě hrozně jako zajímavý, já jsem sám jakoby měl tohleto ponětí, že prostě americká kuchyně je taková prostě obyčejná a ve finále jsem byl z toho strašně překvapený, jo, jak se to liší, takže v tom mi to přijde docela zajímavý
A myslím si, že by to byla škoda to jako neudělat takhle jako prostě to Ameriku. No. Tak uvidíme, no, můžete dát klidně nějaký echo do komentáře, jestli jste pro americkou kuchařku. Kdy se budete vracet do ČR a těšíte se? Ale no, zatím je to naplánovaný, že vlastně my jsme teďka tady na konce měsíce, to znamená na konce března. Duben bychom chtěli celý strávit na Lanzarote, no a podobnu už asi teda napakovat auto a vyrazit směr Gran Canaria a z Gran Canaria trajektem už na kontinentální Evropu. Takže pokud se něco zásadně nezmění v geopolitické situaci, tak to tak prostě bude, takže v Česku by se mohli být někdy třeba v polovině května, začátkem května, to se uvidí. No a těšíme se. Já se těším, Balomina, ten se moc jako, ten tak furt jako, že se mu tam nechce a to, ale já si, jak samozřejmě tak rodinu a takový to pomineme, že to je jako asi víc než jasný, rohlíky kofola, kofila, to se vždycky jako by krokety. Těšíme, krokety, to se těšíme, jako o tom žádná, ale já se tak těším takový jako by i na lidi vlastně z Instače, co mám třeba spolupráce a takový, a prostě těším se jako by tak obecně, no, že se zase se všema potkám, s kamoškama, že a to. Takže já se jako fakt těším, no. Na pivko se těším. Otočený. Otočený. Dáme zase určitě nějaký strazy s váma a to, že já si myslím, že to bude fajn, jako já se těším. Jsem si to musel udělat pěkný, no, prostě. Oblíbený seriál, zkoušeli jste koukat třeba na Stranger Things nebo The Last of Us? Hele, ani jedno jsme neviděli. A jako teďka moc jako nějaký oblíbený seriály, mám jako ty klasiky, že, co jsou prostě. Ne, já jsem teďka ale fanda jednodílných seriálů z Voja. Nebo jednodílných pořadů, ne, prostě máme zaplacený Vojo, ne? A na Voju se teďka objevují poslední dobou jako prostě různý takový jako nezávislý malinký seriály a ono třeba natočí jenom jednu epizodu a tím ten seriál skončí, nebo pořad. Tak se na tím teďka tady vždycky bavíme, že vždycky pustíme a řekneme si, že to je hrozná sračka. Ne všechno, je tam třeba, teď ta jedna rodina, to je docela dobrá. Jo, ten svatý Max ještě nějak ušel, ne? Svatý Max, no, Max, ten jakž tak, no, takže tam my řešíme to Vojo, no, protože my nemáme žádný ty Netflixy a píčoviny Disney a daj to, máme že to nepodporujeme, no, takže máme Vojo prostě, hlavně kvůli ulici. Takže to je jako, my jsme závislí na tom Voju, no. A tam je vždycky ten Masterchef, Souboj na talíři, že a tady ty reality show různý a to, takže my si jako frčíme na tady tom. Třeba normálně, když bydlíme někde jako a to, tak tam máme třeba televizi, že jako puštěná, že to máme jako kulisu, jo, že to fakt běží během ne místo rádia nebo to. A třeba teďka máme prostě televizi tak, že fakt jako si to pustíme až večer k jídlu třeba. Jo, a fakt je to spíš takový jako obřad, takže teďka třeba nám bohatě stačí to, co tam je na tom Voju, jo, že tam je každý den ulice, jeden díl, pak je tam to nějaký survival a prostě to nám stačí bohatě, nějak jako ty televize úplně jako netrávíme času. Myslíš to nejtěžší soutěž světa? Nejtěžší soutěž světa. Zapomněl říct, že vždycky, když řeknete survival, tak musíte říct nejtěžší soutěž světa, survival. Já se tomu musím smát, ne, protože já jsem teďka, jsme byli v servisu na Gran Canary měnit brzdový destičky, no a tak tam sedíme v té čekárně, jak měnili ty destičky, že? No a koukáme a tam běželo v televizi nějaká soutěž a normálně to tam byli dva lidi nahatý, prostě úplně nahatý, jo? A někde úplně, hej, brutální prostě buši, někde úplně vajzl, úplně v Africe, na konci jako světa. A ty tam normálně bažinama chodili prostě nahatý, prostě a furt tam spali nahatý. Teď tam borce normálně kousl ten štír, tak tam hnedka pro něho prostě záchranka, ty vole, toto. A já na to úplně hledím, prostě jako, oni ani neměli jídlo, nic, tam prostě fakt jako vodu, jedli červy a to, ne. A ani vodu a tak, ne, a fakt úplně jako masakr, bylo vidět, tam byl ten medailonek na tom začátku a oni tam se tam mají jenom 14 dní, jo, nebo 3 týdny. A bylo fakt vidět, jak ty lidi za ty 3 týdny úplně z nich stanou úplně jako trosky, ne. No, a pak prostě člověk vidí ty vole Survivor, ty vole, kde tam dostanou ty vole KFCčko, ty vole za odměnu, jo, tak se člověk musí smát, jakože ty vole, na, hlavně nezapomenout během toho jednoho dílu Survivoru aspoň 10krát říct, že to je nejtěžší soutěž světa, jo. Ať se podívej na tu soutěž, ty vole, to, co jsem viděl já, tam ty vole nahatí, hej, to byl prostě masakr, jako. To jako Survivor je proti tomu, ty vole, normálně, ty vole, jako dětský tábor.
Do piči stánu taky potáhnete nafukovací mušličku, to je asi reakce na můj post na vypínění. Do piči stánu si teda trošku asi se bojím, si nepovezu mušličku. Trošku se bojím, ale jestli to bude jako ta překážka mezi tím, že prostě někdo řekne jako beze mě, buď to já nebo mušle. Nebo jak se to, tak asi jako budu muset vzít mušlu, že, ale... Tam bych ho nebudu mít kde využít, jo. Ale budu se jí snažit, no, tak jako, nevím, no, doufujeme. Co tak Madeira? To byla, myslím, hele, v komentářích. Madeira nás hrozně láká, nebo mě teda Madeira láká, fakt já to mluvím, ty vole. Ještě jsme nebyli nic spolu, už jsem tam chtěl. Úplně jako fakt vzpomínám, když jsem viděl prostě nějaký dokument a jsem viděl, jak je to tam prostě zelený a ty hory a to. Tam přece je nějaký tvůj zákazník, tam přece je něco. On tam byl, no. No takže chtěl, fakt jako jo. Úplně fakt už strašně dlouho Madeira mě láká. No a teďka právě jak jsme koumali, co bude po Kanárech a to, tak já říkám, tyhle ta Madeira je to tak 20 kousek. Když budeme dole na jihu Španělska, tak jenom přijet do Portugalska trajektem. No a já jsem zjistil, že normálně na Madeiru jezdil trajekt někdy od roku 2018, jako osobní, jo, co normálně ti převeze auto z Portugalska. No a kvůli covidu prostě ten trajekt oni jako utli. No a od covidu ho zatím nepustili, no, takže v tuhle chvíli se na Madeiru dá dostat prostě letecky, to je jasný. Jo, nebo se tam dostaneš prostě auto, jenomže my jsme potřebovali auto, že? Tam třeba můžeme být půl roku. No, problém je v tom, že prostě teď to prostě nejde. Jo, auto jedině možná kontejnerem, ale to se mi nechce, jako posílat auto kontejnerem, protože to neřeší to, že my bychom tam, kdybychom mohli plout, tak bychom nemuseli letět kvůli bublince. Jo. Takže jako ono to dřív nebo později to přijde, že prostě bude muset do toho letadla posadit, jo, ale furt prostě, ona se jako zlepšuje, ale ještě furt prostě jako spousta věcí v tom životě je pro ní nová. No, takže furt ještě prostě jsou ty momenty, je kde je to zbrklá hrozně. Kde je to pro ní stresující a my nechceme, aby prostě byla stresovaná. No. A prostě ona je fixovaná na nás, my to fixovaní na ňu, takže prostě snažíme se to oddálit tady tuhle situaci, no, že jako myslím si, že stejně budeme asi muset prostě jako hodně oblbnout nebo možná uspat jako na ten let, protože jako aby se něco nepřihodilo horšího, no, trošku z toho fakt mám jako obavy oba dva, no. Takže proto preferujeme destinace, kam můžeme jet autem, no. Vyhrála Ňuňu a rozhodli jste se pro AirDrome, bude vaše představa o nástavbě, budete se držet originál, to všecko bude ve videu u Balua. A chtěla bych se zeptat, zda už jste byli v La Paneteca, jak se vám tam líbilo a chutnalo? Ještě ne, hele, ještě jsme nebyli. Otázku teď nemám, jen vyhlížím, kdy už budete v ČR, snad tentokrát stihnu nějaký sraz. Projíždím starší videa z Ameriky, co mi uniklo a u toho videa vařím nebo uklízím a už si říkám, že se vám ten návrat prostě blíží. Blíží se to, no. No, si jsme dojeli do konce, protože tady už je jenom otázka na nějakou nadstavbu na F550 nebo dodávku, to si tam budeš řešit ve videu, kam povedou naše první cesty, až bude auto. To taky, a jestli pozeráme nějaký seriál, tak to jsme dojeli do konce, jasná zpráva. No, to bude asi dlouhé video. To bude hodně dlouhé video. Česky rozkecáme, že? Možná to třeba Balmina štípne na dvě, ještě uvidíme. Uvidíme. My se každopádně mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa. A to budu já mluvit o expedičním autě. Jo. Mějte se. Čau. Ahoj.